Welcome back, everybody. Vítejte zpět všichni. It's my second presentation. Shall we open with prayer? To je moje druhá prezentace, pojďme otevřít modlitbou. Holy God, Svatý Bože, you are the mighty and strong one, ty jsi mocný a silný and we are so weak and feeble. a my jsme tak slabí. 6,000 years of sin have taken their toll upon us. 6 000 let hříchu vzali svoje, nevím co na nás, But let us never forget ale ať nezapomeneme, that even though the second advent is delayed že i když druhý příchod je opožděn from the Millerite history, z té historie Milleritů, your people have been going from strength to strength. tvoji lidé jdou od síly k síle. And we thank you for the work of redemption that you are doing in our lives. A my ti děkujeme za tvoji práci vykoupení, kterou ty děláš v našich životech. As you say in the Bible, Jak ty říkáš, though Bibli? the outer person perishes and gets weak and old, Že ten venkovní člověk umírá a stává se slabým a starým, the inner person grows from strength to strength. ten vnitřní člověk roste od síly k Each síle. of us wants this experience. My všichni chceme tuto zkušenost. In Jesus' name, amen. V Ježíšově jméně, amen. In our first presentation, Naší první prezentaci we spoke about a person from the LGBT community my jsme mluvili o tom člověku z LGBTQ komunity and how they grappled in 2005 a jak oni, nevím, co to je grapple, v roce 2005, how they grappled with the amendment to the Kansas Constitution. a jak zápasili s tím upravením té ústavy. The reason why they were personally affected, A důvod, proč byli osobně afektovány, they and their family, oni a jejich rodiny, was because to amend the Constitution in Kansas, you have to have a referendum. bylo to proto, abyste mohli upravit ústavu v Kansasu, tak jste museli mít referendum. And for those that can't translate the word referendum, it means the people have to vote. The government cannot make the decision. Je to veřejné hlasování, znamená to, že lidé museli hlasovat, že vláda nemůže udělat to rozhodnutí. And we discussed the reason for this amendment. A my jsme rozebrali ty důvody pro tuto úpravu. In my opinion, the Kansas government, V mém názoru, ta Kansas vláda, sorry, I'll do the whole sentence. In my opinion, the Kansas government is regressive. It's a regressive government. tak ta vláda je zpětná vláda. It's the regressive is the opposite of progressive. Regresivní, takže zpětná. Now, they already had a long-standing ban on same-sex marriage. Takže oni už dlouho měli tady to But as Elder Tess has begun to explain and will continue to, manželství, that law is now going to be challenged. ale jak my a starší Tess už vysvětlujeme, tak tady ten zákon teďka bude kázán. Bude proti When I say challenged, I mean in a generic sense. I don't mean specifically something going to happen in Kansas. A když říkám, že to bude tázáno, tak to myslím genetickým způsobem. Neznamená to, že se něco bude dít v Kansasu. An attack upon the law, něco a napadení na ten zákon. The government in Kansas want to amend the constitution.
Vláda v Kansasu chtějí upravit tu ústavu. Because the Constitution, either at the state level or the federal level, is the highest authority. Protože ta ústava, ať to je na státním nebo federálním stupni, tak je to ta největší autorita. You can't go to court and challenge the Constitution. Oni nemohou jít k tomu soudu a jít proti té ústavě. The Constitution is untouchable. Ta ústava je nedotknutelná. I can't say that it's above reproach, but it's above attack. Já nemůžu říci, že to je nad reproach, ale že to je nad napadení. All you can do is make amendments. Vše, co můžete udělat, je, že můžete udělat And that is never easy to do. commencement. 27 A není to nikdy amendments jednoduché to udělat. from 11,000 applications. Úpravy. Takže 27, není to jednoduché to udělat, protože 27 jich bylo schváleno z 11 000. So you can see it's very hard to have an amendment go all through the system and actually then be put on, if I can say, put on the books. Takže vy můžete vidět, že jak je těžké jít skrze ty úpravy a aby to bylo dáno, řeknu to takto, aby to bylo dáno do té So we didn't discuss the history of 2005. Takže my jsme rozebrali historii 2005, roku 2005. I did not want us to get ahead of Nebo nerozebrali? the material that Elder Tess is going to be doing. Já jsem nechtěl jít dopředu toho materiálu, který bude dělat starší test. But I wanted to put in place what I consider to be an important issue. Ale já jsem chtěla ukázat, co já beru, jako že to je důležitá věc. An important subject. Důležitý předmět. It's the 14th Amendment. Je to ten 14. návrh. If we had had 28 amendments, it would be midway. Just let you know that, but we don't. Kdybychom měli 28 návrhů, tak by to byla polovička, ale nemáme. Now, this is the longest and I'm saying most important amendment of all 27. Takže tady to je ten nejdelší a nejvíce slov to má tady ten návrh. It addresses many aspects of a person's rights as they interact or interface with the government. A ukazuje to na spousty práv, který člověk má, když se oni zapojují s vládou. And what's important about this amendment is that it clarifies that this interaction between the individual and the government is both at the state level and the federal level. Tak toho bylo hodně. Tak to jsem nestihla. Vůbec, pardon. You remember. Vy si budete pamatovat. You remember hopefully that the Bill of Rights, the first 10 amendments, že ty práva, že ten první návrh, the way it was viewed by the Supreme Court, it was viewed in the sense that it was only a federal issue. Tak já se na to podívali u toho nejvyššího soudu, tak se na to podívali tak, že to byla jenom federální věc, federální návrh. So let me rephrase that. That was not worded very well. Takže přefrázujte, nebylo to dobře. The 14th Amendment. Před tím 14. návrhem, when the Supreme Court took a case on, když ten nejvyšší soud vzal tady ten případ, they would only consider the Bill of Rights to be at a federal level, not at a state level.
tak oni by vzali tady tu věc ohledně práv jako federální stupeň, ne jako státní stupeň. This amendment clarified that. A tady ten návrh toto vyjasňuje. So now, all of the amendments would have to be applied at both state and federal level, and that is very significant. Takže teďka tyto návrhy musí být aplikovány na státním a federálním stupni a to je velice významné teď. There are various aspects to this amendment. Jsou to určité aspekty k těmto návrhům. And the one that is most frequently litigated A ten jeden, který je nejvíce frekventně, nevím co? So let me put it this way. An amendment is a tool that you can use to defend yourself. Návrh je pomůcka, kterou můžete použít k tomu, abyste se obhájili, abyste obhájili sebe. So when I say it's the most frequently, the section that we're going to talk about is the most frequently litigated. Takže když říkám, že ta sekce je nejvíce frekventně legislated, nevím, co to je. It means this portion of the amendment is the most often used, it's the most useful that people find. Tak to znamená, že tady ta část tady toho návrhu je nejvíce použitá, je to část, kterou lidé nejvíce nachází. It's equal protection under the law. Je to rovnoměrná protekce pod zákonem. I mentioned 5 Supreme Court cases. Zmínil jsem 5 nejvyšších soudů, těch případů nejvyššího soudu. Brown versus Board of Education. Brown versus Roe versus Wade. Výbor o vzdělání. Bush versus Roe Gore. versus Wade. Bush versus Roe. Reed versus Reed. Reed versus Reed. And University of California versus the person's name is either Backey or Back. A Univerzita Kalifornie versus Backey nebo Bake. You're familiar with the first 3. They've been widely publicized. Vy jste seznámeni s prvními 3, protože oni byli veřejně hodně publikovány. Reed versus Reed is a crazy story if you didn't check it out in the break. Reed versus Reed je bláznivý příběh, pokud jste to ještě neskontrolovali, nevšimli si toho. Reed versus Reed is a husband and wife. Reed versus Reed je muž a je manželka a muž. Their son dies. Jejich syn umře. Young child. Mladé dítě. And they have to decide who's going to take care of the child's estate. A oni se musí rozhodnout, kdo se bude starat o to dítě. So the wife or the mother, she made an application to the court saying, I want to be the executor or the administrator of my son's estate. Takže ta manželka vlastně jde k soudu a dává tam tu aplikaci a říká, že já chci být ta administrátorka, ten člověk mého syna. Then, while that's going through, the father, the husband, he does the same. A pak zatímco tady to se jde skrze to, tak ten manžel udělá to stejné. Mother and father are now fighting in court over who will administer the son's estate. Takže manželka a manžel jsou u soudu a bojují o to, kdo budou mít v administrativě toho syna. So they go through probate court. Probate court means the court that deals with people's deaths. Ne, pardon, ten majetek toho syna, protože ten syn umřel. Takže jdou skrze tady ten soud. There's a special court when someone dies that you deal with these issues about. Takže je to speciální soud, který se zabývá, když někdo umře, tady těma věcima okolo toho. In English, at least in the UK, it's called probate. V angličtině se to nazývá probate. So, the mother loses the case. V podstatě prozkoumání závěti. Takže ta matka prohrává. And she loses the case because in the statute books, it says
if both people, both parties are equally able to do the job. Takže ta matka vlastně prohrála tady ten případ, protože v té závěti se říká, že pokud oba mohou dělat svoji... So there's nothing obvious why one of the parties couldn't do the job. Svoji práci, tak tam nebylo nic jasného, proč jeden z těch lidí by nemohl dělat tu svoji práci. Now you would think the obvious thing to do would be to check their qualifications. I don't mean education, but I mean their ability. Who would do the best job? Who's most able? A tak normálně další věc byste si mysleli, že by bylo, že zkontrolují jejich kvality, kvalifikace. Nemyslím tím teď the law said if it's a man and a woman, you don't even have to check. The man will always win. Ten zákon říká, ať pokud to je muž nebo žena, teď si nejsem myslela, jestli jsem rozuměla správně, že muž vždycky vyhraje. That was in the law. How crazy is that? Toto bylo v zákonu. Jak bláznivé toto je. She appealed and went to a higher court, a district court. Ona se odvolala a šla k vyššímu soudu. The district court said that's crazy. Husband loses, she wins. She's going to be the executor, the administrator. K tomu okresovému soudu šla a oni říkají, toto je blázné. Manžel prohrává, vy vyhráváte a vy budete ten executor. Then the state Supreme Court took this case before it could be implemented and they checked it. Pak ten stát vzal tady to k tomu nejvyššímu soudu, aby to mohli zkontrolovat. And they reversed the decision and said, no, she's lost. The husband will win. A oni zvrátili zase to rozhodnutí a řekli, ne, ona prohrála, ten manžel vyhraje. And the reason they gave is because that's what the law said. If you have a man and a woman, the man will always win. A ten důvod, proč to takhle bylo, je, protože ten zákon říkal, že muž vždycky vyhrává. Takže pokud to je muž a žena, tak ten muž vyhrává. And the reason they gave was the following. A důvod, který oni dali, byl ten následující. If you have a man and a woman, if you just choose the man, it's less work for the court, it will save money. Pokud máte muže a ženu, tak ten muž, tak to vlastně ušetří práci tomu soudu, ušetří vlastně peníze. It then went to the Supreme Court. A pak to šlo k tomu nejvyššímu soudu. And they overturned again the decision of the lower Supreme Court. A oni opět zvrátili tady tu věc toho nižšího soudu. Yes, it went up right up to the federal, to Supreme Court as we know it. Takže to šlo až přímo k tomu federální tomu. So she had to go through so many court cases and she eventually won. Takže ona musela jít tolika soudům, ale nakonec vyhrála. Now the reason why this is so interesting for me, I think. A teďka důvod, proč to je tak zajímavé pro mě. You would think that child must be like a millionaire worth lots of money. Vy byste si mysleli, že toto dítě musí být jako milionář, hodně penězi. The child had some toys and had less than $1,000 in the bank. To dítě mělo jenom pár hraček a mělo méně než $1,000 v bance. So the estate was worth nothing, but she fought for the principle. Takže tady to bylo v podstatě o nic, ale ona bojovala za ten And the last one, University of California. A to poslední je ta univerzita Kalifornie. This was actually a white male taking the University of California to court. A tady to byl vlastně bílý muž, který bral Univerzitu Kalifornie k soudu. He felt that he had been unfairly treated and he won his case. On měl pocit, že byl nesprávně, že s ním bylo nesprávně zacházeno a on vyhrál ten případ. So just a quick overview again. Takže rychlé shrnutí zase toho 14. návrhu. The 14th Amendment contains a number of important concepts. Ten 14. návrh má spousty důležitých konceptů.
Remember, what's really important about it is it applies to the state. Pamatujte si, co je velice důležité, že to je aplikovatelné k tomu státu. When I say it applies to state as well as the federal government, it's at two levels. A když říkám, že se to aplikuje k tomu federálnímu státu, tak to znamená, že se to aplikuje k obojímu, na obou stupních. Point one. Pointa 1. Privileges and immunities. Privilegia a imunity. Point two. Citizenship. Pointa 2. Občanský Point vztah. three. Due process. Pointa 3. Ten přicházející proces. 4. Equal protection under the law. 4. Rovnoměrná práva pod zákonem. Nebo This is protekce. all in section 1. A toto je všechno stále v té sekci 1. Section 2. Sekce 2. It deals with how you appoint representatives to Congress. A zachází se s tou pointou té sněmovny těch reprezentativců a v tom kongresu. And it's to do with the 3/5 quota or law or rule that they had previously. A zabývá se to těmi 3/5 toho zákona, který měli předtím. Section 3. Sekce 3. It forbids anybody who was involved in insurrection or rebellion against the United States from holding office. Takže vlastně zakazuje to každému, kdo se účastnil na rebelii proti vládě, tak nemůžou se být v té vládě nebo v tom federálním. And that was targeted at all the important people from the Confederacy, from the southern states. A to zaměřovalo na všechny ty důležité lidi v té konfederaci ve Spojených státech. That was section 3. Section 4 deals with the debts and the liabilities that the Confederacy had. A sekce 4 se zabývá smrtí a konfederací věcí, které ten člověk má. The government won't pay for your debts. Tam se říká, že vláda nebude platit za vaše dluhy. Section 5 says the federal government has to enforce this amendment, but that's standard. A sekce 5 říká, že federální vláda musí vnutit vaše nevím co, a že to je normální standard. Passed in 1866, ratified in 1868. Je to vydáno 1863 a prošlo to 1868. And it's sandwiched between two other amendments, the 13th and the 15th. A stojí to mezi těma dvouma návrhama, 13. a 15. It's sandwiched or midway between the 13th and the 15th amendment. Takže je to v polovině, je to mezi tím 13. a 15. návrhem. I think most of you will know what the 13th and 15th amendments are. Jsem si jistý, že spousty lidí z vás vědí, co je ten 13. a 15. návrh. So the 13th amendment is about slavery. Takže ten 13. návrh je o otroctví. I'll post that on the forum. Já to budu sdílet do toho fóra. So this is the 13th amendment. Takže tady to je. And basically it says, tady to je ten 13. návrh. You cannot have slavery. A tam se říká, že nemůžete mít otroctví. Except imprisonment. Kromě vlastně zatčení lidí, co jsou zatčeny. So that's basically a summary of the 13th amendment. A to je vlastně shrnutí 13. návrhu. And that was in 1865.
A to bylo v 1865. 15th Amendment 15. návrh. Amendment again is very short, very simple. Tak ten 15. je velice krátký a velice So jednoduchý. that's about voting. A je to o hlasování. It says a citizen of the United States shall be able to vote. You cannot deny them. A říká se tam, že ty občané Spojených států by mohou volit, že to nemůže jim to být odepřeno. Nemůže jim to být odepřeno v žádném případě. And the date for that is 1870. A datum proto to je 1870. So the 13th abolishes slavery. Takže ten 13. vlastně zakazuje otroctví. The 14th gives you equal protection under the law. Ten 14. vám dává rovnoměrnou protekci pod zákonem. And the 15th says everyone can vote. A ten 15. říká, že všichni mohou volit. Kind of. Tak nějak. Not really everybody. Není to opravdu všichni. Only the male version of humans can vote. Jenom muži z těch lidí mohou They haven't volit. sorted the issue about women yet, gender. Tam ještě se nezabývali tou věcí ohledně pohlaví. So, when we talk about equal protection under the law, když se bavíme o rovnoměrné protekci pod zákonem, I want to go to 14th Amendment, Section 2. We're going to go actually to the wording. Chceme jít do 14. návrhu, do sekce 2, ale do toho přesného. So it's quite a long section, so we're not going to read everything. Je to celkem dlouhá sekce, takže nebudeme číst vše. Let me just see how I want to do this. Se podívat, jak to udělám. Teď vám pošlu do skupinky. So this is dealing with how they're going to work out the numbers. Takže teď to se bude zabývat, jak to bude fungovat ohledně čísel. And then it says, I'll have to just read it. It says halfway through, the members of the legislature thereof is denied to any of the male inhabitants of such a state, and they have to be 21 years of age or over. Nemůžu to najít. Že nemůžou být přes svůj věk a přes určité číslo. So you can see it says explicitly in the section 2 of the amendment, it's all to do with male, anyone who is a male inhabitant. Takže v té druhé sekci tady toho návrhu můžete vidět, že to má co dělat všechno s muži. Je to o tom, kdo je ohledně so it's all about men. Je to vše o mužích. We've dealt with the 13th, 14th and 15th amendment. My jsme se zabývali 13., 14. a 15. návrhem. We have to jump to the 19th amendment. Teď musíme skočit do 19. návrhu. Which is ratified in 1920. Což je vydáno 1990. And now anyone can vote, men or women. A teďka kdokoliv může volit, muži i ženy. So it takes from number 14 to number 19 before women can vote. Takže to zabírá od 14. toho návrhu do 19. návrhu, kdy ženy so mohou now volit. 19 undoes this portion of 14. Hope that makes sense. Aha. Takže ten 19. návrh vlastně
ukončil ten 14., jestli to dává smysl. And then in the 14th Amendment, section 2, it says you have to be 21 years or older to vote. A v té sekci 2 v tom 14. návrhu se říká, že vám musí být 21 let k tomu, abyste mohli volit. Then it takes to the 26th Amendment for them to change that. A pak to zabere, že se jde až do 26. návrhu a by se to They zabývalo go from tímto. 21 to 18. Oni jdou od 21 k 18. So in section 2, it says male inhabitants. Takže v té sekci 2 se říká mužské obyvatele. I want us to be clear. When we just read is denied to any of the male inhabitants. Chci, aby nám bylo jasné, že když čteme, že je to odepřeno všem mužským obyvatelům. It means that only men can go to Congress. Only men. Tak to znamená, že jenom muži mohou jít ke kongresu. Pouze muži. It's not even just about voting. Není to ani o volení. Then towards the very end of section 2, A pak k úplnému konci té sekce 2, it says, which the number of such male citizens shall bear to the whole number of male citizens. tak tam se říká, I'll paraphrase that. budu parafrázovat. So first bit spoke about you have to be a man who's 21 years or older to go to Congress. Takže ta první část mluví o tom, že musíte být 21letý muž anebo starší k tomu, abyste mohli jít ke kongresu. They fixed the first part of that, 1920. A oni napravili první část tohoto 1920. Fixed the second part of that in 1971. A druhou část opravili v roce 1971. In section 2, after that, it says only men who are older than 21 are allowed to vote. Takže v té sekci 2 se říká, že pouze muži, kteří jsou starší než 21 let, mohou If you look volit. at section 2, it says whole number of men. Když se podíváte na sekci 2, tak tam vidíte, že to je... Nevím co? And I've explained what that word whole means. Celý číslo mužů. A vysvětlím, co to znamená tady to. It's the attack of the číslo. 3/5 law. A celé číslo. A je to napadení na 3/5 toho zákona. The 60% law. Black people are worth 60% of white people. Ty černí lidé byli 60% těch bílých lidí. It's a racist issue, but don't be confused about what they're saying about the 60%. Je to rasistický problém, ale nebuďte zmateni o to, co se tam říká o těch 60%, nebo co jsem říkal o těch 60%. So I've already addressed this issue that the 14th Amendment is cited in more court cases than any other amendment. Takže už jsem říkala ohledně této věci, že tady ten 14. návrh byl ve více soudních případech, než jakýkoliv jiný návrh pozměňovací. I'm referring to the dispensation in which we live. A referuji k té dispensaci, v které my žijeme. Whenever you get a case that's seeking to end discrimination, kdykoliv máte případ, kde to hledá ukončení nějaké diskriminace, when it's based on race, religion, ať je to založené na rase nebo náboženství, pohlaví, sexual orientation, sexuální orientaci, or any other status, anebo jakýkoliv jiný status. The 14th Amendment has a long history of litigation. Ten 14. návrh má dlouhou historii a nerozuměla jsem čeho. Because it traces the struggle for civil and legal rights for all Americans. Soudního sporu, protože to má, a teď mě uniklo,
to, co on říkal. So you know that Roe versus Wade is currently under, I'm going to say currently under attack. They're not, there's no court cases yet. Takže vy víte, že třeba Roe versus Wade je momentálně pod napadením. Nejsou tam soudní případy teď. Roe versus Wade is about reproductive rights. Roe versus Wade, je to o reproduktivních právech. And when I say there are no cases underway, I mean at the federal Supreme Court level. A když říkám, že to nejsou případy na cestě, tak to znamená v tom nejvyšším soudu, na tom stupni. So this is another tactic that we'll call it right-wing evangelicals use. Takže toto je další taktika a my to nazveme pravé křídlo evangelického použití. I can't call them fraudulent laws, but I can call them flippant laws. Nemohu to nazvat fraudulent. I'll paraphrase. Okay. Go ahead. Nemohu to nazvat fraudulent course, ale nevím jaký course, nejsem si sám. Fraudulent means false or untrue laws. Fraudulent znamená nepravdivý zákony. Fake laws. Falešný zákony. And flippant means they're trying to make a joke or to do something silly. A flippant znamená, že se snaží udělat nějaký vtip nebo udělat něco hloupého. So there are currently, as I say, I can't call them fraudulent, but I can call them flippant laws. Takže jsou tu momentálně, jak jsem řekla, nemůžu je nazvat fraudulent, ale že to jsou ty flippant případy. Let's call them cheeky laws. Pojďme je nazvat So these are state laws. Tyto jsou státní zákony. These are laws at the state level. Tyto jsou zákony na státním stupni. And these laws are very extreme. A tyto zákony jsou velice extrémní. On reproductive rights. O reproduktivních zákonech. I don't know if we know what baiting is when you bait somebody. Nevím, jestli víte, co to znamená, když sázíte někoho, když přesazujete někoho. So baiting is the little thing that you give a fish to trap it. To ne. Takže to je ta malá věc, kterou dáváte rybě, abyste ji dostali do pasti, abyste ji chytli. When you put a little worm on the end of a hook, the worm is the bait, is to attract attention. Když máte toho červa, který ho dáváte vlastně, abyste dostali tu rybu. These laws are extreme. Takže tyto zákony jsou extrémní. Because they want to bait people who promote civil liberties or civil rights. Takže oni to chtějí, aby dostali ty lidé, kteří vlastně bojují za ty občanské práva. These cases to go to the Supreme Court. A co oni chtějí, aby tyto případy šly k tomu nejvyššímu soudu? So I hope I've explained why this issue is so important currently. Takže doufám, že jsem dokázala vysvětlit, o čem tyto věci jsou momentálně. When it comes to women's reproductive rights, takže když se přichází k ženským reproduktivním právům, many governments at the state level spousty vlád na státním stupni are making extreme laws, which I'm going to say are silly laws. Spousty lidí vydávají hloupý zákony, nazve hloupý zákony, extrémní zákony hloupý. And they're doing that to provoke a reaction. A oni to dělají, aby vyprovokovali reakci. And so the only recourse for sensible people is to take the government to court. A jediná věc pro rozumné lidi, co mohou udělat, je, že musí vzít tu vládu k tomu soudu. So what they're going to do is, if the government loses the case, they'll apply to the Supreme Court for appeal. Takže co oni udělají, je, že pokud ta vláda
prohraje tady ten případ, tak oni to vemou k nejvyššímu soudu. We've identified two tactics that these people on the right use. Oni vzali, nejsem si jistá, jestli jsem tohle přeložila správně, oni používají dvě taktiky toho, co lidé používají. First one, change the amend the constitution. Ta první je upravit tu ústavu. The second one is make extreme laws to bait people that they will end up taking these cases to the Supreme Court. A druhá taktika je, že udělají, aby tyto lidé udělali And why is it happening now, not before? Zákonu, soudu. A proč se to děje teď a ne už předtím? Because they know that former President Trump has left a legacy. Protože oni vědí, že ten základní prezident Trump odešel z té legacy. The greatest legacy of his presidency. Z toho dědictví, z toho velkého not only at the Supreme Court, but that's what we're talking about. Nejenom u toho nejvyššího soudu, ale to je to, o čem my mluvíme. Něco jsem tam vynechala. The Supreme Court, when you look at the numbers, is now a right-wing court. It's conservative more than it is liberal. Ten nejvyšší soud, když se teďka podíváte momentálně, tak je to více to pravé křídlo, je to více konzervativní, než so their hope is, takže jejich doufání je, if you get a case that goes to the Supreme Court that deals with women's reproductive rights, takže pokud máte případ, který jde tady tomu nejvyššímu soudu a zabývá se tady těma ženskýma reproduktivními právama. And let's be clear what we're talking about. We're talking about the issue of abortion rights. A buďme si, ať nám je jasno, co se jedná, tak je to o Our movement has not made a public position on this subject yet. Naše hnutí neudělalo veřejnou, nevím co, o tomto momentálně, zatím. But because it's in the public consciousness, ale protože to je ve veřejném mysli, because of the time frame in which it's happening, kvůli tomu časovému nastavení, které se právě děje, because of the way it occurred, kvůli způsobu, jakým to přišlo, se to stalo, you know this is an issue of Bible prophecy. Vy víte, že toto je problém biblického proroctví. And therefore, you have to have an opinion on this. A proto vy musíte mít názor na toto. You may not have it today, but you will have to have an opinion on this. Možná ho nemáte dnes, ale budete muset mít na to názor. And I think for many Christians, this is a very difficult subject to grapple with. A myslím si, že pro spousty křesťanů tady to je velice složitý předmět k zabývání se. But you're required to do this. Ale je třeba, abyste to udělali. You cannot escape this question, this issue. Vy nemůžete uniknout této otázce, tomu problému. I'm just checking if I want to say anything more about the 14th Amendment. Jestli chci říct ještě něco více o tomto 14. návrhu. I just want to reiterate, Section 1, 14th Amendment. Takže chci se vrátit k té sekci 1, k tomu 14. návrhu. When it says privileges and immunities, když se tam říká privilegia a imunity, you might not know what that means. Vy možná nevíte, co to znamená. It says, or it means the following. Znamená to následující. The federal government has given you certain privileges. Federální vláda vám dává určité privilegia. For instance, anybody can vote. Například, že všichni mohou volit. If you're a black person in a southern state, you're now allowed to vote. You have the privilege. Pokud jste černý člověk v jižním státu, tak můžete teďka volit. Máte to privilegium. Second word is immunity. Druhé slovo je imunita.
if those southern states write a law that say, actually, we don't want you to vote. Pokud tyto jižní státy vedou zákon, který říkají, my nechceme, abyste volili, it means you are immune to their laws. tak to znamená, že jste imunní jejich zákonů. So they're two sides of the same coin. Takže to jsou dvě strany stejné mince. The federal government gives you privileges. Federální vláda vám dává privilegia. And you're immune to state interference. A vy jste imunní k státnímu zapojování. And remember, due process is you have access to the law. A pamatujte si, během toho procesu, v tomu přistupujícímu procesu, vy máte práva jít k tomu zákonu. Both at the federal and the state level. Jak tomu federálnímu, tak tomu státnímu stupni. Spoken about equal protection. Mluvíme o rovnoměrné protekci. We've spoken about Mluvili jsme. how you send people to Congress. Mluvili jsme o tom, jak se posílají lidi ke kongresu. But only 21-year-old men can be congressmen. Ale jenom 21letý muž může být kongres mužem. And only 21-year-old men can vote. A jenom 21letý muž může And we said that volit. gets changed, takes a long time. A my jsme řekli, že to se změnilo, zabralo to dlouhou dobu. Eventually, women can vote and the age drops down to 18. Nakonec ženy mohou volit a ten věk padá dolů 18, ke věku 18. So that's all I want to say about the 14th Amendment. Takže to je to, co já jsem chtěla říci ohledně toho 14. návrhu. Maybe in our next presentation, I'll talk a little bit more about the ban of same-sex marriage in the state of Kansas. Možná další prezentaci budu mluvit trošku více o tom zákazu stejného manželství v There will Kansasu. just be some, I think, some interesting facts. A myslím si, že tam budou zajímavá fakta. And remember, it's connected to the amendment of the Kansas Constitution in 2005. A pamatujte si, že je to spojené s tou kansaskou ústavou v roce 2005. So we're in 2005. Takže my jsme v roce 2005 and all the residents of Kansas are asking themselves this question. a všichni rezidenti toho Kansasu se ptají na tuto otázku. Stejnou. Now, remember, back in 2005, society is ill-equipped when it comes to what language and what words to use about the LGBT community. Takže pamatujte si, že zpět v roce 2005 je to něco s tím jazykem, jak se vyjádřovat o So they use very LGBT simplistic skupině. language that's not all-encompassing. Oni používají velice jednoduchý jazyk, který není plnohodnotný. So when it talks about same-sex marriage, people are going to use the word homosexual. Takže když by se mluvilo o manželství stejného pohlaví, tak lidé by mluvili o homosexuálech. They won't include lesbians, and that in and of itself is sexist, I guess. Oni by nezahrnovali lesby a to je samo o sobě sexistický, hádám. But the person's experience, the person was a man, he was a homosexual, so he speaks about it from his own perspective. A takže toho člověka zkušenost, ten člověk je muž, takže on mluví o tom ze své vlastní perspektivy. So everyone's asking themselves, is it not discrimination
to vote for this amendment against homosexuals. Takže všichni se ptají sebe, není tady to proti té diskriminaci, aby volili pro ty homosexuálové? Now, in many of those conversations that people were having, a takže teďka tady ty konverzace, které lidé mají, when I say people, we want to focus on Christians. Když říkám lidé, tak my se chceme zaměřit na křesťany. I don't know if we've all heard of the term the Bible Belt. Nevím, jestli jsme slyšeli o termínu biblický pásek. If you think about the United States, pokud přemýšlíte o Spojených státech, takže tady to jsou Spojené státy, there's a band that goes right across it, kind of like this, which is called the Bible Belt. Tak tady je to pásmo přesně uprostřed skrze to, a to se nazývá biblické pásmo. It's basically where evangelical Christianity rules. Je to v podstatě, kde evangelické křesťanství vládne. You know, it's simplistic, but it's sort of quite accurate. All the north is liberal Democrats, and all the south is conservative Republicans. Takže je to zjednodušené, ale všechno to nahoru, na severu, tak to jsou ty liberální demokraté, a to dolů na jihu, tak to jsou ty konzervativní republikáni. The pagans and the Christians. Bohané a křesťané. So Kansas is part of that Bible belt. Takže Kansas je tady součástí tady toho biblického pásma. When I give this information, it's not just me, these are not my thoughts per se, these are the thoughts of this person. Takže když já dám tuto perspektivitu, tak to nejsou moje myšlenky, ale jsou to myšlenky toho člověka. But I think many of the things that the person says, I think are accurate. Ale já si myslím, že spousty z těch věcí, co ten člověk říká, jsou přesné. Now, many of these Christians are decent, hardworking, we'll just call them nice people. Takže spousty z těchto křesťanů jsou decentní, těžce pracující, celkem pěkní lidé, řekněme. Good and wholesome. Dobré Now, many of these Christians believe that LGBTQ people should be treated equally. A spousty křesťanů věří tomu, že LGBT lidé by měli být s nima zacházeno They think that they should be treated fairly under the law. Oni si myslí, že by s nima mělo být zacházeno férově pod zákonem. So their sexual orientation should not be a hindrance for them progressing through life. Takže jejich sexuální orientace by neměla je nějak zatěžovat v tom životě? That's their stated position for many of these people. I would say that they would say of themselves, they're reasonable people. Takže spousty lidí by řekli, že oni to jsou vlastně rozumní lidé. Live and let live. I didn't understand. Nerozuměla jsem. And we'd say, that sounds good. Okay. A my bychom řekli, to zní dobře. Dobrá. But there's a sticking point. Ale je tu určitá and the sticking point is about marriage. A ta pointa je ohledně toho manželství. Because marriage wasn't created by humans, according to their perspective. Protože manželství nebylo vytvořeno lidmi z jejich perspektivy. So we're going to talk about this from their perspective, not from our personal perspective. Takže my o tomto budeme mluvit z jejich perspektivy a ne z naší osobní perspektivy. You need to decide where your beliefs lie. Vy se musíte rozhodnout, kde vaše víra where leží. you agree with them and where you disagree with them. Zda souhlasíte s nimi nebo nesouhlasíte s nimi. So these Christians will afford LGBTQ people all their rights. They're happy to do that. Takže tyto křesťané, oni jsou spokojení, oni jsou šťastní vlastně jít s těma všema právama té LGBTQ skupiny.
But when it comes to marriage, now it's different. Ale když se přichází k manželství, tak to už je rozdílné. Because marriage is from God. Protože manželství je od Boha. And when you check the Bible out, it tells you clearly. A když zkontrolujete Bibli, tak vám to jasně říká. Go to Genesis chapter 1, chapter 2. Běžte do Genesis 1, kapitoly 1 a 2. God created Adam and Eve, a man and a woman, and married them. Bůh stvořil Adama a Evu, ženu a muže, a oddal je. You can close the Bible and that's all you need to say on the subject. Můžete zavřít Bibli a vše, co vám zůstává, je ten předmět. Open and shut cases, they would say. Otevřené a zavřené případy, oni by řekli. So in Kansas, all these Christians are sympathetic to these LGBTQ people. Takže v Kansasu tyto křesťané jsou sympatické k těmto LGBTQ skupině lidem. They feel sorry for them. Oni se cítí, jakože je jim je líto. They do anything for them. Oni by jim pomohli, oni by udělali cokoliv pro ně. But now, Ale on teď, this issue, it's too far. ohledně této věci, tak to už je příliš daleko. Same-sex marriage. Manželství stejného pohlaví. Now they're being asked to vote on this. Teďka, když oni byli zeptáni, aby volili ohledně tohoto. And many of these Christians are going to say, yep, it has to be banned. We feel sorry, but we have to do our duty. A spousty křesťanů říká, ano, musí tady to být zakázáno. My se omlouváme, ale tady to jsou naše povinnosti. Their duty to whom? Je povinnosti komu? Defenders of what? Obhajují co? All for God's glory. Nebo ochraňuje to vše pro Boží slávu. So they will, the way this begins to be framed. Takže způsob, jakým to začíná být formováno, is that the LGBTQ community is tolerated, not accepted, tolerated. je to, že ta LGBTQ skupina je tolerována, ne akceptována, ale tolerována. And they think we, Christians, will not grant LGBT people to be allowed to get married. A oni si myslí, my nebudeme tady tu skupinu LGBTQ podporovat k tomu manželství, aby se brali. So first they say, oh, we're liberal, we're open in our acceptance of these people. Takže první oni říkají, my jsme liberálové, my jsme otevření k akceptování těchto lidí. Then you realize they're actually putting up with them or tolerating them. A pak si uvědomíte, že oni vlastně je odkládají, nebo je jenom tolerují. And now these people, these heterosexual people, are going to grant or not grant LGBTQ people whether they can marry or not. Like they're doing them a favor. Pak vidíte ty stejní heterosexuální lidé, že oni rozhodují o tom, zda oni se mají brát nebo nemají brát. So I don't know where you are in your thinking after discussing the 14th Amendment. Nebo uzemňují je. Nevím, kde vy jste v tom myšlení o 14. návrhu, ve vašem myšlení. I'm going to say these are the issues that A.T. Jones had to deal with. A já musím říct, že toto jsou ty věci, s kterými A.T. Jones se musel zabývat. For him, it wasn't marriage, it was the Sabbath. Pro něho to nebylo manželství, ale sobota. But the issues are the same. Ale ty problémy jsou stejné. He said, people or governments can't grant you anything. On říká, že lidé anebo vláda vám nemůžou zakázat nic, nerozumím tomu ground. Proč? Because it's your inalienable rights that are at stake. Protože to je vaše právo. You can't grant people the right to marriage or not. Vy nemůžete uzemnit lidé k tomu, aby se vzali, anebo ne.
the majority is not allowed to tolerate the minority. Většina není jim povoleno, aby něco The dělali issue that we're menšině. facing today Věc, které my čelíme dnes, about gender rights ohledně pohlavních práv, are the same issues that A.T. Jones dealt with. Elder Tess would call it step number 2. Jsou to stejné věci, s kterými se A.T. Jones zabýval a starší Tess by to nazvala krok číslo 2. Cain. The issue of worship. A věc ohledně sloužení, oslavování. So when he's dealing with worship, takže když we're now dealing with gender rights. Takže když on se zabývá tady tím sloužením, tady tím oslavováním, tak my se zabýváme pohlavními právy. And upon the testimony of 2 a thing is established, a na svědectví 2 věci jsou zajištěny. So you know the issue of the rights about race are also the same issue. Takže vy víte, že ty věci ohledně rasy jsou také tyto věci. So whether it's slavery or race or worship or gender, they're all the same issues. Takže ať to je rasismus, věci ohledně pohlaví, otroctví nebo oslavování, jsou to všechno In closing, stejné you have to ask yourself this question. věci. A na závěr vy se sebe musíte zeptat na tuto otázku. Do you accept people or do you tolerate them? Akceptujete lidé, anebo je tolerujete? And do you have the right to grant people a certain freedom or not a certain freedom? A máte právo určitým lidem zazemnit určitá práva, anebo nezazemnit určitá práva? Because all this deals with the issue of a person's inalienable, which means God-given rights. Protože vše toto se zabývá lidskými právy, které jsou dány Bohem. We'll discuss more about the issues that this person has to face, goes through. My se budeme zabývat více těmi věcmi, kterým tady ten člověk musí procházet. In our next study. V dalším studiu. Let's pray. Pojďme se pomodlit. Heavenly Father, we thank you. Nebeský Otče, my ti děkujeme. As we consider the wisdom of humans. Jak my bereme v potaz moudrost lidstva. In devising good laws. V tom, že si procházíme těmi dobrými zákony. But also our foolishness. Ale také naší pošetilostí. And our weakness. A naší slabostí. When we think it's okay to enslave people. Kdy my si myslíme, že je v pořádku mít v otroctví lidé. Because of their skin color. Kvůli jejich kůže, barvy kůže. Their beliefs. Jejich víry. Or their gender. A nebo jejich pohlaví. Help each of us. Help each of us to understand what is going through our hearts and our minds. Pomož každému z nás porozumět, co prochází naším srdcem a naší myslí. We can all speak freely. My můžeme všichni mluvit volně. Talk is cheap. Mluvení je levné. But it's to do with our actions. Ale má to co dělat s našimi akcemi. Help us to continue to examine ourselves. Pomož nám se dále prohledávat. In this critical moment in Earth's history. V tomto kritickém momentě zemské historie. In our personal history. Naší osobní historii. In this movement's history. V historii tohoto hnutí. So that we can be sure that we are standing on the right side of truth.
Abychom si mohli být jistí, že stojíme na té správné straně pravdy. In Jesus' name, amen. Ježíšově jméně, amen. Thank you. Děkuji.